Arky. Já jsem jenom chtěla říct předtím, než jsem viděl, že tenhle vlog se natáčím od rána, protože jsem to zase zapomněla. Takže teď to natáčíme od odpovědi, že jsem namalovaná, chtěla jsem natočit i make-up, ale kromě na to zapomněla a stihla to. Ty tak, a až jsem natáčet tím videíkem, než to začít dělat, že jsem stála o 5.30. Jsem docela unavená, protože jsem se chtěla na Pink Moon, který měl být. 5.30 jsem, ale jsme se tady pokojem. Prvou okna, tak to prostě nebylo vidět a nechtěla jsem mít odváku, protože všichni spále bych neproměnila, takže jsem byla okrezávat a jdeme na výko. Takže dneska mám v plánu jít se psem, pak jít do obchodu, naučit se udělat ty úkoly a pak si pustit nějakou písničku, kterou Ruger vydal včera v 11 hodin. A jmenuje se Cítuje Stas, tady máte fotku asi, jak vypadá jakoby ten název a to intro nebo outro nebo prostě jako ta náhledovka. No a tak no, takže doufám, že to bude zajímavější než ten minulý vlog, protože byl extrémně krátký, ale budu to asi natáčet z více dnů, protože takhle mi přijde, že zjednou jde, je to takový nudný. No nic. Já jdu se psem a... Na sebe mám trešen mikču, černý džíny a to je asi tak nějak všechno. Ono asi teda, že to dabuju, ale tam nebyl slyšet zvuk. Já už jsem teda tady s venku s mým psem. Jsme tady na zahradě, protože nemůžeme moc chodit, protože už je stará, takže moc nechodíme dálky. Ale do parku občas chodíme, ten tak jako pro jistotu. No ale... To videjko, který jsem naslibovala, ty brusle, tak asi nevíde, bohužel, protože s tím nejsem spokojená natolik, abych to vydala, takže to asi úplně nebude, no, vydané, ale tak místo toho teda bude tady ten vlog, takže snad to oceníte a nebude vám to nějak vadit. This is my outfit for today, hashtag 2. Já vím, že jste ho viděli, ale mně se strašně líbí to. This is my outfit for today. Takže tak, no. No nic, teďka jsem teda přišla už domů. Já nevím jak vy, ale já obědvám strašně pozdě. Podle toho, jakože pokud jsou rodiče doma, když mám krma, a tak obědvám kolem taky jedné, ale teďka už bude teda asi půl druhé a já jsem se furt neobědvala. Tady si ohřívám oběd, tady se neobědvám a pak si udělám věci do školy, protože tam mám asi dva úkoly. Jeden úkol, který jsem neudělala, takže ho musím udělat. A jeden úkol nově, který to udělám a pak asi půjdu ven na chvilku a nebo si zacvičím. Ještě uvidím. Uvidíme jenom, co se mi bude chtít. Nebude se vidět nic. Close till I get up. Time is barely on our side. Byla asi hodinka. Já jsem natáčela teda asi pár TikToků, nevím kolik jich bylo, asi 5. Dávám 2 tady a teda je venku fuj jako hezky, ale já nevím, jestli se mi chce ven, nebo jsme mít zaskočit doma. Vůbec nevím. Uvidím. Ale asi si půjdu sníst teda ten donut, co jsem si dozla z obchodu. Takže to půjdu spapat a pak asi nejspíš teda možná půjdu ven. No, uvidíme. Moje reálně asi půlhodinové váhání, jestli mám jít ven, tak vybralo si, že půjdu ven si zabruslit. Budu teda bruslit normálně. Na tom nebudu s tím dávat žádnou jakože podložku nebo to, protože se mi nechce si nějak točit nebo to. A budu točit asi kýťuk, já mi asi zacvičím ještě. Takhle spojím teda dvě věci do jednoho. Jinak vám sem dám ještě různý prostřižky, jakože jak bruslem, abyste tam toho měli víc, než bylo toho minule, protože to minule nebylo moc záživný. Todo mal, eso que yo me despido. Has hecho todo mal.
teďka teda za chvilku Brusela a fotím nějaký fotky, ale moc se to teda nedaří. Ale tak, nevadí no. Fotečky uvidíte ještě na mém Instagramu, pokud je vydám. Buď je budu vydávat nebo je dávat na storičko, takže mě se tam sledujte, máte ho v popisku. A jdu si cvičit. Tam se je trochu prostředek, jsem si něco zacvičila málo. Cvičila jsem teda díl než ten prostředek, je to zrychlený. Bylo toho víc, no. Ale já padím domů se napít, protože jsem taková unavená už. Takže jdem domů, upravím fotky a s vámi hodím na Instagram, ještě nevím, teda ještě uvidím. Jakoby já nevím, jak vy, ale já teďka si koukám na Lighthouse a nenávidím Ladu a Kevumiho. Sorry. Nesnáším, miluju Barču, Tomiho, Janisi, Datla i Maru, ale tam ty dva ne. No nic, abych ještě jakoby ukončila dnešní den, tak dneska byla docela jakoby produktivní. No. Produktivní. Uvidíme teda, co budu dělat zítra, ale to se dozvíte všechno zítra, protože zatím se ani nevím, takže já se s vámi pro tenhle den loučím a dobrou. Takže já si chci strašně omluvit, já zase nenatáčím od rána, ale vstávala jsem v 8.30, měla jsem 3 online hodiny, teďka budu mít poslední a dneska toho bude víc podle mě, než jakoby včera, protože jsem to včera nenatáčela od rána, dneska to je tak od rána, no. Je 12 hodin, vezmu si, že je ještě ráno. Už tak, no. Jinak já teďka právě budu mít za chvilku poslední hodinu, což je matematika a pak se asi půjdu namalovat a zase půjdu ven, nebo nevím, co budu dělat, protože nemám toho nic dneska moc na práci, možná se uklidím v pokoji, protože je tak docela bordel. Takže tak, no. Už tady mám hodinu a čekáme se s paníčkou, budeme něco dělat nebo nebudeme něco dělat, teďka se jenom povídáme. A ptá se, jak se mám a tak, takže uvidíme, co budeme dělat v pozbytek hodiny. Těžko říct. Teďka v matice začínáme počítat s písmenami, už jsme jakoby začali, ale já to furt nechápu, takže pro mě to docela těžký, no. A jakoby ta učitelka to vysvětla hrozně těžce, takže super. Já mě už teda skončila online hodina teďka z matiky a budu muset jít zase do obchodu, no, nevyjadřuju se. A tak, no. Ještě se budu namalovat, takže ty budete mít timelapse toho, jak se maluju. Takže to bude docela zajímavé, protože můj make-up je velmi záživný. Musím se pro mě převíc a půjdu do obchodu zase. Koupím nějaký pečivo a zase půjdu zpátky, takže naštěstí je to tak blízko ten obchod, něco bych dělala, kdybych musela jet autobusem. Naštěstí jdu 5 minut pěšky, takže se vyplatí. Přišla jsem před chvilkou teda domů a přepadlo mě nějak strašně únava, takže tady sedím a nudím se a nevím, co mám dělat. Přemýšlím, jestli teda půjdu ven nebo nepůjdu. Uvidíme, no. Takže byla asi hodinka rozhodování. Ježišimra, co to tady mám? No, takže
Já furt přemýšlím, jestli mám jít ven nebo ne, ležím hodinu už v posteli a nevím. Jsem teda furt jako v těch riflích, fakt to je mikině. Ale prostě nevím teda, jestli jako mám jít ven nebo nemám jít ven, nebo co mám vlastně dělat, protože jsem hrozně líná. No. Jako možná si zacvičím, jo. Možná si zacvičím, to je docela dobrý nápad. Já bych si možná vzala podložku ven a zacvičila si venku. To není ještě špatný nápad, no. Já nevím. Asi zase hodinem rozhodování jsem si řekla, že půjdu ven, je teda dneska víc teplo než včera, takže jsem se převlíkla do otílka, protože je fakt jako teplo a půjdu zase si asi zabruslit, možná to ještě uvidím, jestli buď budu bruslit nebo teda cvičit, no, nevím. Tak nakonec jsem skončila u gymnastiky, bude tam nějaký fotky zase na dalším záběru a jakoby umírají mi záda, umírají mi extrémně ruce, no. Desný. Asi 2 hodiny jsem byla venku a já říkám a vím to, že se nepotím na čele, ale dneska mám úplně spocenou hlavu, jakože totálně nemůžu, nedělat žádný sport do venku, že je takový teplo. Nebo zamotala jsem hlava a bum na zem. To je blbý. No nic, teďka jsem asi před 2 hodinama zkoukla Lighthouse a jakože... drsný to je, no. A už jsem se navečerala před chvilkou a měla jsem dát 2 toasty. A teďka... nevím, co mám dělat. Píšu se teda s kamarádem, koukám se na TikTok, projíždím všechny sociální sítě, které jdou a netuším, co budu dělat, možná budu poslouchat písničky. Uvidím, no ještě jsem má teda se psem, takže velmi produktivní jsem teďka. Já se teďka rozhodla, že budu hrát Fortnite. Absolutně Fortnite hrát neumím a jsem tam extrémně špatně. Takže budu tak jakoby si myslím, že budu mít tak 80. místo z 90. Takže jakoby já myslím, že je good, no. No, dozvíte se, jak jsem dopadla za chvilinku. Takže dobrá zpráva, byla jsem 10. a zabila jsem 2 lidi. Což je na mě jako... výborný, protože jsem životinko nezabila. Nebo možná jednou, ale tak jako s pomocí vždycky. Ty jsem na sebe hrdá. Tady předtím tam byl ještě jeden záběr, ale já tam nebyla skoro slyšet skrz hodinu. Já se teďka neobědvala a jsem zase venku se psem. Dneska je můj outfit. Asi nějak takovýhle. No ale já zatím furt nejsem namalovaná, takže se půjdu namalovat. To už vám asi natačet nebudu, protože se maluju stejně jak včera. Ale extrémně se těším na ručerovou tesku v 11. Nejspíš bude, takže se těším, no. Takže vám to budu natáčet asi. Asi to ukončím zítra ráno, takže tak. Zase jsem se vám neozvala, ale jsem momentálně teďka venku s kamarádkou a píšeme jakoby jejímu klukovi a mému kamarádovi, jsme venku jakoby spolu a s nějakýma klukama a oba dva na to odpověděli, aha, jakoby... nechápu. Momentálně teďka jsem přišla domů a přišel mi balíček, takže to můžu spolu rozdělat. Sama nevím, co v tom bude. Něco si pamatuju, že jsem si něco objednávala, ale už nevím, co to bylo. Bylo to něco na nechci, 115 něco na nechci, ale nenatuším nic. Jo, aha. Jo. To je bruska na nechci a je teda jako docela hezky jako zablená. Myslím, že to bude černá, já jsem si objednávala černou, ale... nevím, jestli tam bylo jako na výběr barvy nebo nebyly, ale... ta bruska je pár nějak takhle, on si teda do zásuvky a je to i navíc jakoby... zrychlení a možnosti, jak to tak vidím. Nebo není do zásuvky, nebo já. Jo, je do zásuvky, tady kabel, který se teda zapojí sem. Takhle dozadu a tady se zapojí normálně do toho a k tomu jsou tady teda nástavce. Já zkusím rozdělat, jsou to teda... ty nástavce se tady doobjednávat, akorát já nevím, jestli úplně do téhle brusky. To si nejsem jistá. A nevím, kde se to rozdělá, jo, tady. No, ty nástavce je právě nějak takhle. To jsou takový ty brusní ty válečky a potom jsou tady ty normální na ty broušení těch kůžiček a takhle. Takže to spolu rovnou můžeme vyzkoušet na mém nechtu, jeden, který mám, takže já to zapojím a uvidíme. Tak jo, teda plně to musím zapojit do zásuvky, ten kabel. Nesmíte ten kabel ztratit, protože jinak podle mě nenajdete ten stejný, podle mě. Je
poměrně dlouhý, což oceňuju, že není pak krátkej. A zapojíme to. Ať se zapíná. Jo, takhle. Super. Vezmu si jeden ten nástavec, já si teda asi vezmu tenhle ten, akorát absolutně nevím teda, jakoby, jak se ty brusní válečky do toho jakoby dávají. Wow, fakt ne to všem. Tyjo. Tak vůbec nevím. Tady je právě jakoby... Já právě vůbec nevím, jak to teda funguje. Tyjo, what the fuck. Už jsem zjistila teda, jakoby, jak ten brusný válček dám na to, tak je to takový jakoby jeden tam je ten, ale vůbec teda furt nevím, jakoby, jak to do toho mám nasadit. Furt to jakoby nechápu, co to je prostě. No to asi nějak tak cca přišla, pro mě to teda budu muset odmontovat celý a potom až tam dát ten brusný bloček. Nebo bloček, nebo prostě já muset to tady, a nebo to tam zpátky. Co myslím teda, protože to nám to nějak nejde. Ale jakoby pozitivní, že už to tam jde dát, no. Aha. Ne. Mám to. Zkusím to zapnout. Ty jo. Musím uznat, že jede jako dobře. Vůbec to nejde vůbec špatně. Jsem jakoby mírně překvapená, protože jsem si třeba nemyslela, že to pojede jakože až tak dobře. Tyjo. Čumem, no. Čumem. Jako asi to není úplně to pravý ořechový, třeba úplně, že vám to asi ten úplně zbrousil, že mě to zbrousilo jen tak jakoby nehet, jakoby ten lak. A nemyslela, že to je nějaký třeba hrozný. Takže dobrý to třeba skladovat v tom pytlíku, který vám dojde, protože si nemyslím, že to je úplně zahození, ten pytlík. A toto nesmíte ztratit, nebo prostě jste v prdelce, jako to bych jsem pravdu řekla, no. Takže jakoby já jsem spokojená, no, mě právě už všechno došlo jako z AliExpressu, ale nemám vám to jakoby nějak moc ukázat, protože mi došel obal, došly mi štětečky a došlo mi, co vám tady můžu ještě ukázat, tak mi došlo ještě lepidlo na řasy, který jako je fakt super. Tak jsem se neměla lepší lepidlo. Mám teďka právě nalepený jakoby řasy jenom takhle na bocích. A je to fakt jakoby dokonalý. Takže zase jsem to zapomněla ukončit, samozřejmě já zapomněla se vám zase natočit něco s tím Ručerem. Ručer vydal tu desku a jako ty písničky nový jsou fakt jako dokonalý a Tiny taky vydávala včera písničku a byla úžasná. Písničku, obě dvě písničky od Tiny i od Ručera, co jsem vám zmiňovala v tomhle vlogu, tak budou dole nalinkovaný v popisku. A tak, takže já doufám, že se vám tohle co video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte odebírat a uvidíme se další videa. Pa, pa.